Tak, vážení přítomní, dovolte, abych se představila. Moje jméno je Tereza Králová a působím na Fakultě sportovních studií a chtěla bych vám zde dneska v krátkosti předvést a ukázat názory jednotlivých mládežnických kategorií i kategorie dostupných v atletice. Tento problém se mě také osobně týká, protože stále působím jako profesionální sportovec. Takže ráda bych zde reprezentovala tyto sportovce a jejich názory. Takže základní problém, který jsme se stanovili, je, jak vést úspěšný boj za čistý sport. A vlastně jsme došli k závěru, že je potřeba znát ty názory a motivy sportovců přímo v tom daném sportu. Je potřeba vést diskuzi a znát jejich názory, protože my opravdu budeme jim říkat, doping je špatný, budete postižení, budete mít další a další sankce, ale tím, že jim budeme pořád nějaké názory podsouvat, myslím, že tento problém nemůžeme vyřešit a proto je dobré znát ty názory a vědět, s jakými sportovci vlastně pracujeme. Naším cílem teda bylo zjistit názory v těchto daných kategoriích do 17, do 19, do 22 let a pak dále dospělí od 23 let. A chtěli jsme se zaměřit v otázkách našeho internetového dotazníku i na otázky morálky, nabízení dopingu a také velké téma, zda si kontrolují léčiva a doplňky stravy, které užívají. Protože, jak všichni víme, tak vlastně sportovci jsou odpovědní za to, co jim rodiče doma dají jíst. My jsme za to zodpovědní a musíme si i toto hlídat. A dále jsme se zaměřili a chtěli jsme, aby měli možnost a prostor se svobodně vyjádřit k této problematice. Metodologie byla formou internetového dotazníku, který byl zcela anonymní a také si myslíme, že je dobrá důvěra ve výzkumníka. Možná ty výzkumy, které jsou prováděny přímo antidopingovým výborem nebo přímo svazem, nemusí pro ty sportovce mít nějakou důvěru. Zaměřili jsme se v naší studii na atlety vrhače a protože jako vrhačka dlouhodobě působím na tomto poli, myslím si, že ta důvěra v toho výzkumníka je velmi důležitá. Možná se můžou obávat ti sportovci, pokud by vyplňovali dotazníky pro dané výbory a pro dané svazy, možného postižení, možné neanonymity. Tak vidíte počty, celkově 76 dotázaných. Co se týče byly zařazení u muži ženy v rozdílu pohlaví, počty vidíte, přibližně vždycky odpovídala polovina, pouze u dospělých jsme měli větší počet žen, ale mírně. Naše výsledky. Velká otázka a myslím si, že dost velké téma, které nás překvapilo, bohužel i negativně, bylo, zda byli někdy vůbec seznámeni s danou problematikou, zdali ty svazy působí, zdali antidopingový výbor dobře cílí na dané věkové kategorie. Celkové výsledky vidíte tady vlevo, kdy většina dotázaných uvedla, že s tou problematikou se seznámí sama. Dále velký počet byl, že se seznámí pomocí trenéra nebo s trenérem a pouze neseznámeno bylo celkem 9% z těch všech dotázaných. Nejhorší situace byla v kategorii do 17 let, to znamená úplně nejmladší. Téměř necelá polovina vůbec nebyla s danou problematikou seznámena a pokud byla seznámena, tak byla seznámena trenérem. My z určitých daných studií víme, že trenér je ta osoba, která je sportovci nejbližší. A i ty studie prokázaly, že sportovci užívají doping právě díky tomu, že trenér je k tomu třeba i trochu pošťouchne. Takže vzdělávání i trenérů je pro mě velice důležité. Další otázkou, tradiční otázkou, zdali vám již byl nabízen doping nebo prostředky či metody dopingového charakteru. Ty čísla nejsou překvapující, myslím, že korespondují s ostatními studiemi, kdy nám vyšlo, že u Čechů, vrhačů, celkem vlastně z těch 76 pouze 16 uvedlo, že jim doping nabízen byl a z větší části to byli muži. Naprosto si myslím, že taková otázka, kterou si každý pokládá, ale nebyla třeba ještě kvantifikována v oblasti nějakého výzkumu, zda věří, že i bez použití dopingu lze vyhrát mistrovství světa a olympijské hry. Ta otázka byla přímo cílená na výběr vody. Vidíte tady naprosto sestupnou tendenci, kdy do těch kategorií vlastně jsme zařadili, nebo vlastně nám odpovídali, zda jsou i zařazení do reprezentace, či jsou monitorováni právě VADO a antidopingovým výborem.
Vidíme, že v kategorii do 17 let jsou stále optimisté a tendence se jde dolů. Nejhorší situace je u reprezentantů a monitorovaných, kdy ani ne 30% věří, že lze vyhrát. Tak jak s tímto budeme bojovat? Velkou otázkou, která si myslím, že je dobrá, že jsme ji položili, zdali si kontrolují před použitím léky, které dostanou do sebe, či volně prodejná léčiva z lékáren. Úplně vlevo je vidět celkem výsledky ze všech dotázaných. Vidíme, že nadpoloviční většina si kontroluje. Naprosto tristní situace je v kategorii do 22 let a myslím si, že i vzhledem k kategorii reprezentantům a monitorovaným si velice málo lidí z této kategorie kontroluje, co do sebe dostane. V otázkách kontroly doplňků stravy mohli odpovědět, zda nevyužívají tyto doplňky. Pokud je využívají, tak jestli si kontrolují složení nebo nekontrolují složení. A pokud si i složení kontrolují, zdali věří tomu obsahu, který je tam napsaný, nebo nevěří. Velmi dobrá situace byla u monitorovaných, kteří si všechny své doplňky stravy kontrolují. Víceméně situace je obdobná jako u léčiv, ale u těch reprezentantů a u monitorovaných jsou ty doplňky stravy, je vidět, že jsou v této problematice seznámeni a vědí, že to riziko je tam relativně vysoké a aspoň tu prevenci tím, že si aspoň to složení toho výrobku přečtou, si myslím, že je dobře, oproti teda léčivům. Poslední otázkou, která byla v našem internetovém dotazníku, je právě to volné vyjádření a zde bych chtěla shrnout nebo uvést pár jejich jasných vyjádření, kdy teda kategorie do 17 let nám vyšla jako stále optimistická, kdy vlastně se vyjadřovali vesměs, že to podvodné chování, spravedlivé, že by měly být za to hned potrestáni, že schvalují třeba sankce vůči Rusku a tak dále a že požadují častější kontroly. A vícekrát se zde objevilo, že by měli být kontrolováni i atleti zařazení vlastně do střediska Centrum mládeže. Bohužel se nám i v kategorii do 17 let vyskytl mladík, který nám přímo napsal, že užívá a ještě v rámci toho dotazníku se tady vyjádřil vtipnou říčkou, kterou si prosím všichni přečtěte, protože je vidět, že i mládež se vlastně vyzná v tom a v těch dopingových látkách. Vyskytovaly se tam i názory, že je to volba každého člověka, zdali užívat či ne, a že by si sám měl být vědom těch zdravotních rizik, které z toho plynou. Vyjádření kategorie do 19 let už bylo více diametrálně odlišné ty póly, zde jsem proti či pro a vyskytovaly se zde opět názory, že jsou rádi, že se vlastně bojuje, což si myslím, že je dobře, že vnímají nějaký boj a prevenci proti dopingu. Někteří navrhovali nedoživotní zákaz, více kontrol, více iniciativy od klubu a trenérů. A vyskytuje se nám i vyjádření, že znají sportovce, kteří berou doping a si budou žít napřed, protože kdo je lepší chemik, tak ten zvítězí. Kategorii do 22 let, tam jsem rozdělila i reprezentanty. U těch reprezentantů je zajímavé, že jsou více vlastně odevzdaní už tomu názoru, že nevěří, že je někdo vlastně z té špičky čistý, nelze proti němu bojovat, nebo nevím, nechci bojovat. Vyjádření monitorovaných reprezentantů bylo extrémně zajímavé, protože z těch monitorovaných reprezentantů se nám pouze dva nevyjádřili a když už se vyjádřili, tak pouze jeden dotazovaný byl vlastně striktně proti. Ostatní monitorovaní, vlastně, kteří se denně setkávají s tím, že bojují proti prostě ostatním sportovcům z ostatních států, kde ten doping je jaký, vlastně proč vůbec bojovat, věřím, že bez dopingu to nejde, toho na čarodějnice prostě to nejde. A v těch otázkách našeho dotazníku se vlastně vyskytly otázky typu, zda by povolili mimo soutěžní doping, zda by vůbec povolili, nebo povolili všem, nebo jenom dospělí. Naše závěry a doporučení pro praxi jsou, že čím jsou hráči starší, tím jsou sice v problematice dopingu vzdělanější, ale už méně věří, že vlastně bez toho dopingu lze vyhrát. Myslím si, že kritické období pro podle názoru, že nelze vyhrát, tak je právě až od těch 17 do 23 let, kde bychom chtěli zacílit, aby náš svaz atletický se právě soustředil na to setkávání těch reprezentantů, kde využít ten volný čas v rámci soustředění
kde je vlastně na to místo. Tak, děkuji za pozornost a myslíte dny. Takže děkujeme. Poslední referující.